Ledecký hrad se řadí mezi nejstarší šlechtické hrady v Čechách a je jediným dochovaným hradem středního Posázaví. Tento složitý komplex hradu se vypíná na vápencovém ostrohu nad řekou Sázavou, kde vévodí krajině a městu Letči nad Sázavou. A také na hradě v Letči už zahájili sezonu. Zdravím teď po skypových linkách kastelána hradu Luďka Šímu. Dobrý den. Dobrý den vám i divákům. Pane Kasteláne, otázka je na snadě, jak začala sezóna a jak je v tuto dobu hrad přístupný, co připravujete? Tak sezóna nezačala moc valně, protože byly studené víkendy, takže to bylo takový, řekl bych, podprůměrnější. Nicméně návštěvníci chodí a to je důležitý. Nezapomněli na nás a našli k nám cestu. Ten začátek sezóny jste říkal, že byl takový pozvolný. Jaké novinky jste pro návštěvníky letos připravili a naopak na jaké stálice z vašich expozice mohou těšit? Tak expozice nám v podstatě zůstávají stejný, akorát jsme zase nějaký přidali, upgradeovali. Prostě ty návštěvníci jsou už v tuhle chvíli u nás zvyklí, že to je standardem, že vždycky něco nového jim na tu sezónu připravíme. Což se stalo vlastně i letos. Připravili jsme pro ně, nebo připravili, řeknu to jinak. My jsme nepřipravili, my jsme znovu otevřeli retro okruh, který byl návštěvnícky velmi dobře hodnocen a návštěvníci po něm se znova pídili, že by chtěli znova vidět to retro, ty vzpomínky na své mládí, na své rodiče, protože tam ty prostory evokují právě ty vzpomínky, když jsme jezdili na prázdniny, nebo když jsme měli ty rodiče, babičky, dědečky. Takže ten okruh jsme nově otevřeli. Já musím říct, že v tom retrobytu ze 60. let minulého století se někteří vaši návštěvníci z řad seniorů i hodně dojímají. Je to asi hodně oblíbená část vaší expozice. Velmi, velmi. A je to hlavně strašně emotivní, protože ty průvodci tam vyslechnou spoustu krásných příběhů. Spoustu krásných příběhů, protože ty lidi se rozpovídají. A teď, když odjíždějí z toho našeho hradu, tak z toho srdíčku si něco odnášejí. Když navštíví ostatní hrady, zámky, určitě krásné věci tam mají, ale od nás z toho srdíčku se dostanou zpátky o 50-60 let a to je strašně potěší. Tak vy jste stáli i před tím, že v podstatě jste museli vybudovat ty expozice na hradě úplně na novo, protože ten mobiliář nebyl úplně, řekněme, zaměřený na tu svoji historii. Co se stalo takovou, řekněme, tradicí u vás na Ledickém hradě, je také, že neustále něco zlepšujete a stavíte. Jaké stavební práce letos probíhají a co připravujete? V podstatě my průběžně už od roku 2000 furt něco opravujeme. Pro letošní sezónu jsme vlastně připravili docela zajímavou věc. Nechali jsme předláždit celý dolní nádvoří, jelikož jsme museli měnit kanalizaci, vodu, sítě. Takže při té příležitosti jsme vlastně i předláždili historickou dlažbou, což jsou takový ty kočičí hlavy, i to celý dolní nádvoří, aby to bylo, mělo to kouzlo zase. To není jediná novinka, vy připravujete také nové prostory, nevím, jestli se vám je podaří spustit už letos. Prozradíte, co nového hrad v Letči návštěvníkům nabídne z těch, řekněme, nových stavebních prostor? Tak určitě letos nově otevřeme muzeum sklářství, který jsme po loňském roce trošku obnovili, upravili, přesunuli jsme ho do spodního podlaží celý a horní podlaží máme rozšířený hodiny, historické hodiny o další dvě velké místnosti, což v tuhle chvíli je republikově, bych řekl, trošičku unikát, protože se řadíme mezi první tři nejvýznamnější muzea historických hodin. Takže my máme v podstatě celý jedno křídlo a patro věnovaný historickým hodinám. Máme tu přes 250 kousků a opravdu to jsou kousky nádherný a hodně historicky ceněný. Co se týče akcí, připravujete pro letošní sezonu nějaké speciální akce? Vím, že ji děláte i hodně pravidelně.
Děláme. V podstatě na letošní rok máme v tuto chvíli 16 akcí, které máme potvrzený, které se budou na našem hradě realizovat. A nejbližší je v podstatě příští sobotu, což by měl být maškarní rej. A při té příležitosti pravá staročeská zabíječka skoro ze vším všudy, protože zase legislativa nám nedovoluje všechny ty kroky, jak se dělali dřív, nasi dělat. Takže budeme dělat ukázku, jak probíhala vesnická zabíjačka, aby jsme tu tradici v těch lidech nějak udrželi. Říká kastelán hradu Vleči nad Sázavou Luděk Šíma k letošní hradní sezóně. Pane kastelane, díky, že jste se s námi spojil a přeji hodně návštěvníků a krásný zbytek dne. Díky za informace. Já vám moc krát děkuji a budu se těšit na případnou návštěvu návštěvníků nebo vás. Děkuji, nashledanou. Nashledanou. Hledáme videoreportéry na Vysočině. Vezměte kameru nebo mobilní telefon a natáčejte zajímavé zážitky a události kolem sebe. Sledujte dění a témata, která vás zajímají a posílejte nám videa z ulice rovnou do redakce zpravodajství. Vytvářejte vysílání vaší regionální televize spolu s námi. Natáčejte, co vás napadne a to, co vidíte kolem. Zajímají nás aktuální zpravodajské a kulturní události. Máme zájem o aktuální dění, zajímavé situace a dění v regionu. Svá videa posílejte na e-mail redakce a nebo nás kontaktujte na našem redakčním telefonu.